vás vítáme na našem kanále. Máma v Německu. A dneska pro vás máme super videjko, protože jedeme... Na výlet. Přesně tak. A při té příležitosti si představíme batohy, které jsme dostali od firmy Kron. Já mám takovýhle růžovej batoh. Já mám takový gepardovej barevnej. Tak, a jdeme na to a musíme naplnit. Naplnit. Přátelé, musela jsem se svíknout, protože mi je vedro. A to v noci byla totální bouřka, mysleli jsme si, že už ani nepojedeme nikam. Ale teďka začíná se vyčasovat a nakonec bude na plavky, jako jo. Tak, nezapomeňte se koukat až do konce, protože na konci videjka vyhlásíme výherce, který si bude moci vybrat taky batoh dle vlastního výběru. Takže na konci zveřejníme výherce, takže se těšte. A ano. Začínáme. Tak první se zabalím já a batoh. Ano, tak toto je. Kačenky gepardík, gepardíčkový batoh, nádherný. Kdo pa to tady kouká? To je hezky taštěčka, co pa to tu děláš? Ano, my jsme koupili taky geparda, Terese, aby to nebylo líto. Tak jsme koupili plyšáčka, viď, gepardíčka. A Tereska s náma teda dneska nejede, protože Tereska je... ve školce a on asi v mojem batohu spinká. Ano, to je jeho maminka, Baťoží maminka. Tak, gepardičku, ty počkáš doma, jo? Ano. Tak, a jdeme na to. Ještě jednou takhle ukážeme, ten batoh teda má uvnitř 3 kapsy. A taštičku, do té taštičky třeba si dáš, Kači? Do té taštičky... to vůbec nevíš, viď? Tak ji zatím nechej na straně. Tak a jedeme. Kačenka si teda už připravila nutné věci a to je sice... pláštěnka. No to je bunda, taková ta gumová, přátelé, takhle to vypadá. Gumová bunda, nepromokavá, kdyby pršelo, protože v noci, jak říkáme, pršelo jako bík, jako blázen. Nebyl hrom, ale jen blesky. Osmi chrajn. Dobrý. Zwei Hunde machen Ferien. Takže to je knížka, protože pojedeme 50 km, přátelé, tak si Kačenka sebou vezme teda knížku. Dám si sem. A pak ještě kraťasy. A dál tady má maminka ještě připravený teda pro sebe věci, svačí, je to docela těžká, to bych asi ani nebrala. No tak to je asi všechno, Kači. Tak jedině si vezmi teda toto a do toho si můžeš říct třeba něco na hraní, nebo já nevím, co bys si potřebovala. Jo, já si tam vezmu něco na hraní, já se dokouknu. Tak přátelé, jsem tady já na řadě. Než Kačenka vymyslí, co si dá do toho svého penálu, tak já zatím vám představím můj batoh. Takže to je on. Stužený záda a takovýhle elegantní růžovo-černý zabarvení. Mně se to teda jakoby líbilo, protože mám ráda růžovou. A přijde mi to takový, sice výrazný, ale takový decentní, ty květiny. A navíc takový letní, protože já teda jako batoh mám pěkný už jeden, ale jak říkám, ten je takový letní, takovej optimistický. Tak, to je Kačenka, moje asistentka, která bude plnit batoh, protože nemám tolika rukou, abych to zvládla. Takže nejdříve pitíčko, Kači. Tak jedno pro mne a jedno pro tebe, viď? Ano. A toto teda není Sprite a Fanta, je to teda voda obyčejná, takže šup tam s ní. Šup tam s ní. Ano, super. A hned vedle dáme svačinku. Kačenko, ukaž nejdřív, co máme v těch krabičkách. Toto tak jsou... v té růžové máme jednu housku. Ano, to je zbytek ze včerejška od Honzy, to jsme si tam přibalili. Jo. Tak máme sušenky 4, ty kupy. Ano, a? A pak Kinder Eagle 3. Dobře, super, takže zavři. Tak, a pak je tady druhá krabička. Ano, to je tady. Tam jsou jablíčka. Ano. Nakrájený a normální. Ano. Dále jsou tady. Chleby 4. 4 krajice chleba a. A tady je medvídkový salám. Super, takže dej do batohu. Toto je krabička teda od Tupperware. Klap, klap. A šup s ní do baťušku.
super. A dále tady má teda maminka připravenou taky šustiákovou bundu. Kam pojí dáme, Kači? Já vím, já ti tam dám. Dáme ji tady do toho, do zádu. A jako poslední věci jsou teda tyhle ty hygienické věci všelijaký a osobní věci. A já běžně mám v mém batohu tuhle černou taštičku, z který to teda vyndávat nebudu. Tam mám teda věci pro Teresku, plenky. A já si i do tohoto dám teda plenky. Kačenka je tam dá, dvě plenky teda. Sroluji je, Kači. A takhle. A tento batok vlastně budu používat na střídačku s tím černým, takže podle toho, jak se mi to bude hodit, takže tady budu mít taky plenky připraveny. Tohle to je pláštěnka. Ano. Tak, a já a pak na tohle. Zónon krém dáme tady. Tak, zavřeme. Tak, super. A do té kapsičky dáš ten zbytek. Takže, diář. A tuž. Klíče. A můj telefon, tím natáčím. Kde pa je? A peněženku. Peněženku dáme do toho velkého. Co? Jo, peněženku dáme. Takže peněženku dáme tady. A sem do toho malého ještě. Tam dáme. Diář. Tušku. Ano, tušku. A klíče. Ty budeme asi hodněkrát potřebovat. Takže se tam vejdou. Co? Já. Super! A potěžkej, jak je těžkej? Oh, a taky pěkný, veď by byl na tobě, ukáž. Tak děkuju. Tohle to je čepička pro Teresku, jsme ji zapomněli dneska odnést, takže ji asi veme do školky. A Kačenka si se uveme co? Tak já jsem si do toho zabalila tady mobil. Dobrý. Já mám tenisák. A mám tam. Aha. A tušku taky máš? Jsem úplně zapomněla, to si rychle pro ní. Tohle to. A můžeme vyrazit. A svou rodnou výzku nespatříte víckrát v Dudlajda. Horlesci, horleskyně, horlesčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. To do písku a svou rodnou výzku nespatříte víckrát v Dudlajda. No protože jsem spadla na prdku. Batohy byly skvělý, posloužily perfektně. Stejně tak byl skvělý i ten výlet. My už teďka musíme akorát vybalit. Tady ještě svačinka, Teresko, víš? No, aby se to nedojedli. Pití tu máme, no. Prostě tady máme ještě pár věcí. A než my to vybalíme, tak vám říkáme ahoj. A tady máte výherce, který dostane od nás. Ne tuhle tu čokoládu, přece batoh podle výběru, který si vybral. Takže ahoj!